Jsem velmi rád. Gratuluji. Na zdraví. Na zdraví. Není špatné. Moment. Bravo. Výborně. Ano. Je to zvláštní situace. Měl bych se radovat s vámi, Josefe. A přitom lituji, že odjíždíte. A to ještě chvíli potrvá. Zatím pana Ratelliho u nás očekává role Fausta. Fausta? Ano, ano. Jedna italská primadona prohlásila, že chce zpívat jenom s vámi. A já aspoň doufám, že ji neodmítnete. A kdo je to? Enrique Masaccio. Ve středu bude v Tiflisu.